Vědomé užití zakázané látky kategoricky odmítá a navíc mluví o úmyslném poškození své osoby. Úřadující český šampion v cyklokrosu Emil Hekele se i po druhém pozitivním testu brání nařčení z dopingu. Na lednový první český titul cyklokrosového veterána padá s tím dopingového podezření. I druhý kontrolní test 43-letého Emila Hekeleho byl pozitivní. Nikdy jsem podobné praktiky nevyužíval, nepotřeboval. Zakázané látky oxandrolon a klembuterol se dle mého názoru dostali do mého těla s největší pravděpodobností bez mého vědomí na 4denním reprezentačním srazu. Trojnásobný účastník mistrovství světa se prý mohl stát terčem útoku na svoji osobu kvůli dlouhodobé kritice poměrů v českém cyklokrosu. Mě spousta lidí nemá rádo někým názorům, že říká věci přímo. Proti Hekeleho nařčení se postavil reprezentační trenér Petr Dlask. Odebrání rozhodku bylo provedeno komisaři antidopingový výboru České republiky, což je nezávislý orgán. O osudu cyklokrosového veterána rozhodne disciplinární komise Českého svazu cyklistiky. Zde platí princip práce důkazů břemene, to znamená, že ty důkazní návrhy předkládá sportovec. V případě prokázání viny na lednovém zasedání komise hrozí Heklemu až 4letý trest. Jiří Šlégl, CNN, Prima News.